Hody v jihomoravských obcích vrcholí a jsou téměř u konce. V Dubňanech se pochlubili krásným průvodem a také krásným příběhem hodů. Máme parádně tři dny. Pátek se začíná s tím, že se staví u stárky Mája, kdy přijde celá chasa, přijde stárek, přijde stárka a postavíme u ní Máju. Potom po Máji, když je postavená, tak se hezky krásně zaspíváme a jsme u nich až do večera a možná někteří až do rána. No a potom v sobotu se všichni potkáme tady před městským úřadem a postavíme tu hlavní Máju. Ta hlavní Mája je napojovaná ze dvou stromů a vlastně potom ji postavíme dohromady a potom si tady zaspíváme. Jak je letos Mája vysoká? Někteří říkají 34 metrů, ale já si myslím, že to je 35. Takže rovných 35 metrů máme letos vysokou Máju. Dneska máme neděli, jeden z hodovních dní. Jak to dneska tady probíhalo? Začínáme ráno tím, že se krásně probudíme všichni po sobotě. Dáme se všichni dohromady a jdeme hezky za panem farářem do kostela, kde je mša. Všichni se pomodlíme a popřejeme si navzájem to, aby se nám další roky hezky dařili a děli. No a potom vlastně odpoledně jdeme pro stárku, kdy stárek vezme svoje právo tady před kulturním domem. A od tohoto okamžiku začíná krásný příběh. Průvod vede stárek a místo kloboučku má právo, za ním v průvodu jdou snad všechny generace, které jsou rozděleny i kroji. V průvodu vždycky jdou od těch nejmenších dětí po větší děti, tu starší chasu až po dospěláky a ukončuje ten průvod mužáci, kteří většinou jdou na voze. Tohle se taky poznat i rozdíly v těch krojích. Ty nejmenší děti mají většinou čepečky. A můžou mít, záleží, jestli jsou děvčátka, chlapečci děvčátka mají, pokud je větší zima, mají na sebe kacabajky, zimní kroj. V podstatě tady je různorodost dětských krojů, kdy záleží, jestli mají firtušek, kocůrku, kluci, jestli mají obyčejný kroj nebo ten slavnostnější. Tady malý Honzík má už vlastně kordulku, což je ten slavnostní kroj. Edík má obyčejný kroj s vyšívanou dubňanskou košilku, modrou zástěru a třaslavicema a Honzík už má kordulku. Děvčátka mají všechny čepce, stejně jako my vdané ženy. Ale děvčátka, které mají kolem těch 10 let a více, mají na sobě krásné zdobené družení s obojkama a opět různými druhy zástěrek, ať už jsou to ty bílé zástěrky, kocůrky nebo fiertůšky. Uprostřed už jsou děvčice, které jsou z Chase, z Dubňanské, z Dubravy. Ty mají zdobené parádní kroje s klasickým červeným turečákem. Tady holky vlevo má zdobené rukávce a vpravo má opět kacabaju zimní. Oboje mají tmavý obojek, zdobené vyšívané fiertušky. A vpravo máme šohaja svobodného s krásným zdobeným kloboučkem, pérem, tak jak to má být. A vedle něho děvčica starší opět v družení. Starší ženy kromě rukávců rády využívají právě stejnokroj. Každý, kdo doma najde, ale toto je zrovna... Je to váš, tetičko, kroj? Z vaší rodiny pochází. A na hlavě má šatku z drndulů. A už průvod dorazil ke stárce před dům a stárek zahajuje svou písničku, za kterou si vyslouží klobouček. Stárka na oplátku odpovídá a společně mají před domem solo. Před domem stárky bylo opravdu veselo. Dechová hudba mistříňanka se střídala s cymbálovou muzikou. Tančili všichni, velcí, malí a dokonce i malí šohájci zaverbovali. Nechybělo ani tradiční občerstvení a samozřejmě dobrá nálada. Jak v Dubňanech poznáte stárka a stárku? Hlavní jakoby rozdíl je, že máme zdobený hodně klobouky a vlastně svobodní máme děrovanou košilu. Jak je to u stárky?
Tak stárka se rozezná od ostatních děvčat podle černého turečáku, který mám uvázaný na hlavě. Od stárky jde průvod zpět k obecnímu úřadu, kde jde stárek žádat pana starostu o hrovní právo. Právo bylocha se uděleno, ale za jistých podmínek. Poslechněte moudré rady, že kořálka, aj víno, aj pivo nejdou dohromady. Kaso, hleďte se k dcerkám slušně chovat, ať nemusím nikoho napomínat nebo zasahovat. Hlídejte si aj stárku, aj právu, jako oko v hlavě, lebo jak vám je někdo smíkne, tož to je ta největší potupa a máte po zábavě. Pane starosto, pro vás to bylo letos první udělování hodovního práva. Jak jste se cítil, jak jste se na to těšil, jak jste se připravoval? Tak samozřejmě musím se přiznat, že jsem byl trošičku nervózní. Vždycky, když je něco poprvé, tak je to takové neobvyklé, ale snažil jsem se pořádně připravit, nic nepodcenit a doufám, že to dopadlo dobře. Básničku jste skládal sám? Víceméně jsem se inspiroval od mých kolegů starostů, ale přidal jsem tam i něco ze svého. Krásné tradice mají i v Dubňanech. Krásný příběh a nádherná podívaná pro rodiny, občany i kolemjdoucí. Jaká je to čest stárkovat? Je to hodně velká čest, i když ta tréma je větší a větší, protože tady v tom folkloru jsem nevyrůstal. Takže je to všechno taková premiéra. A stejná otázka na stárku. Co pro vás znamená kroj a tradice folklor? Já jako malá už jsem se narodila do kroje a vlastně prakticky v tom vyrůstám úplně od kočárku, od kolébky, takže pro mě je to součást mě a asi bych si nedokázala představit žít bez tady těch folklorních tradic a toho úboru. Pozvihněte paže, čí jsou hody? Naše!